I čau, jsem to zase já. A dneska, jak jsem říkala v tomto videu, že budu vyrábět mašly. Tak a tam se dělám na schvál, jo, jen tam jste toto. A mluvám se za zvuky. Mami! A mluvám se, tady byla moje mamka, jo. Takže si připravte pět gumiček, nebo jak chcete mít velkou tu mašli. A jednu úplně jinou. A budete si navlíkat takhle na prsty. Nepřekřížujte to hlavně. Teď si provlíkněte takhle všecko. Si to musím na chvilinku udělat. Jsem si musela pomoct tímhle s tím. Takže si to takhle provlíkněte všecko. A dejte si to na ten prst, palec. A tohle přendejte přes to a utáhněte. Hlavně, aby vám to neprasklo. Vždycky mě se to utahuje dobře, to je divný. A je hotová mašle pro pečpáky. Si musím utáhnout hodně z toho mašle. Už takhle vypadá ta mašle. Je snad nejlíp dělat z takových z těch barev, protože jí mám ráda tyhle ty barvy. Pro mě jsou moc hezký. Ale úplně jsem ráda, že mám tak pečupáky konečně. Ach jo. Teďka v těch komentářích. Já. Konečně dogy. Anička, nechtěla jsi říct konečně drogy? Jo, já točím. Aha. Tohle to by bylo pro dnešní video teda všecko. Jestli se vám ty pečupáci všechny, ty dogy a ta mašle líbily, tak dejte like. A uvidíme se u dalšího videa. Čauky!